z oblíbených restaurací a pro nováčky. Doprava zdarma. Foodora, protože chci. Žádný Čech už nemusí žít v minulosti. Stáhněte si naši aplikaci a nakupujte jednoduše na košíku. Trhu, jak kdyby. No dobrý, já neříkám, ale podepsat ráno, takže pokud chcete ještě dorazit, tak můžete už pozítří a kupovat ho můžete na stránce už pozítří na čtvrtečním gala večeru a čtvrtečním B4. Tam spustíme prodej pay-per-view. Ten poběží jako vždycky na úvod ve snížené akční ceně. Budou vybírat kluky. Porota, ano. 3 holky budou tvořit porotu, úplně mi to vypadlo z hlavy. A vyberou z vás, kteří se přihlásíte, 3, kteří půjdete pak na rande ještě s další, 4. holkou. Takže kdo bude v porotě a kdo bude na randíčku, se dozvíte už brzo na našem YouTube. Deadline posílání přihlášek a videí je do zítřejší 8 hodiny večerní. Zdravíme MGO Fitmana, Petar Dybrovský, který nás určitě streamuje a bude reagovat. Tak, pánové, posunu se už k vám. Jak jsem říkal, mám tady 2 už známé tváře, velice známé tváře. Soeros a Masaryka, vy jste duo, vy jste takový pár pražských komiků, prankerů, máte rádi prostě srandičky a různé vtipné videa na Instagramu. Ty, Masaryku, si navíc taky známý barber v Praze. Oba dva máte v Clashi už 2 zápasy, 1 výhru a 1 prohru a nastupujete ke svému 3. zápasu. Nikolas Veselý, ty jsi taky velice populární v posledních měsících. Společně s bratrem točíte velice úspěšná videa s milionovými dosahy a čeká tě teda první zápas v Clashi. Je to první zápas v Clashi nebo i v životě? v životě. Neměl jsi zápas ještě žádný. Dostaneme se k tomu. A tvým parťákem bude Matyáš Korabečný, také velice populární jméno a tvář z Instagramu a TikToku primárně v posledních měsících. De facto podobný příběh, vtipná videa s velkými dosahy, která vám střílí jedno za druhým a patříš do skupiny Domovní bratři. Jo. Kolik vás tam je? 2 jsme jenom. 2 jste. A nebyli jste v minulosti 3? Nebo netočili jste 3, ale nakonec to nějak prostě rozbilo a jsme ve 2. No. Jste 2 bratři, domovní bratři. A také tě čeká premiéra v Clashi a také si ještě žádný zápas v životě neměl. Ne, zápas ne. Dostaneme se ke všemu postupně. A začnu právě u vás, pánové, protože pro vás je to všechno nové a byla pro vás nová i tiskovka, která tady proběhla zhruba nějaký měsíc zpátky. Tak jaké jste měli reakce diváků, okolí na to, že máte zápas v Clashi a konkrétně proti klukům? Tak já jsem měl docela pozitivní ohlasy, lidi mě podporují dost, když viděli, že mám zápas s klukama. Upřímně kluky jsem bral ze začátku úplně jinak, než je beru teď, protože i jsme si volali, že jo, my jsme si taky psali, takže jsem bral kluky jako normální fréry, který se jdou prostě se mnou poštípat. A pak jakoby něco se tam stalo, vy jste něco pochopili blbě a pak jste začali vyvádět úplný zbytečný blbosti a nadávky. Takže teďka už na vás taky mám trošku jiný pohled. Každopádně, co se týče tiskovky, si myslím, že to bylo všechno fajn. Bylo to všechno v klidu a nemůžu říct nic špatného na tiskovku. A ty, Jaši, co tvoje dojmy z tiskovky? Tiskovka byla za mě super, bylo to něco poprvého takhle pro mě, něco v tomhle stylu. A jinak, jako co se týče toho zbytku, jak to mám podobně jak Nikolas, taky jsem myslel, že kluci jsou v pohodě. Já jsem je teda neznal vůbec předtím, až potom, co se ohlásil ten zápas nějak, tak jsem je poznal. A to no, jako A co se stalo teda, nebo kde došlo k nějaké změně toho vnímání svých soupeřů? Jakmile začali dělat prostě ty jejich dětský vtípky, píčovinky. Tam to vlastně vzniklo tak, že kluci jako si pochopili to tak, že já jsem se s Mínou domluvil a s vedením Clashe tak, že jakoby, aby jim dali díl podepsat smlouvu, aby jsem měl já díl na trénování a na přípravu, což není pravda. To bylo? No, tak to bylo. Nebylo to takhle. A já, to vypadá divně, kámo, to vypadá divně, víš co? Ty jsi podepsal smlouvu, necháte mě mluvit? My vám napíšeme, Skáčete do řeči, necháte mě mluvit? Tak mluv, pičo. Neříkej mi píčo, u jednoho stolu se mnou neříkej píčo. Nebo co? To ti ukážu 7. kamaráde, já tady s tebou nebudu dělat teďka šaškárny, že ty máš tady nějaký spray, vole, v kapse, myslíš si, že jsem úplný idiot, ty vole, a ty tady máš něco v plínce, ty vole, co si o sobě myslíte? Mám nasráno, víš co, z tebe, vole. Vy děláte, vy píšete, vy říkáte, jaký jste chlapi, ty vole, je vám 25 a budete tady dělat hovna, ty vole, co vám je, ty vole, kurva, tak to bude 25, ne?
No. Nebo Takže vzniklo to tak, že oni si mysleli, že jsem se s Mínou domluvil, proč bych se s tím kurva domluvil. Myslíte si, že potřebuju na vás další přípravu, nebo co? Na koho trénujete, víš co? Jako na vás, víš co? Já jsem ještě zápas, že to ani podepsaný ne, ty vole. A však jste o tom věděli, však ty jsi mi napsal. Poslouchejte. Minimálně to vypadá pochybně a musíš to Ale dobrý, ale já jsem ti to říkal, že OK, že chápu, že jste se měli prvně zeptat mě. Vy jste se mě vůbec neptali, vole. Vám to bylo úplně uprdele a rovnou jste si udělali nějaký obrázek. Pásovku, víš co, chápeš, měsíc trénujete. Ale já jsem vaši smlouvu vůbec neřešil, já do toho vůbec nevidím, já jsem zápasník. Ale poslouchej, já jsem tady v té organizaci. Poslouchej, já jsem tady v té organizaci stejně zápasník jako vy dva. Takže já do smlouvy nekecám, vole, chápeš? Já do toho nemám co mluvit. To, že vám Mína dala podepsat smlouvu, není můj problém. Nám právě nedala, vám ji dala podepsat a na nás. Já jsem ji ale podepsal, co vím, tak jsem ji podepsal pár dní před váma, tu smlouvu. No, Já jsem ji podepsal na Galavi. Ne, měsíc, takže OK, vy jste to podepisovali 1. Ale když máš měsíc na přípravu, tak 20 dní je docela klíčových, kámo, chápeš? Ale já jsem začal trénovat vyloženě týden před váma. Já jsem netrénoval Kdy jste podepisovali smlouvu teda? 1. ledna? Podepisovali smlouvu, no, později. No, ale nepodepisovali jste to určitě měsíc. Já jsem to podepsal na Gala večeru. Měsícem ani ne. No to vy jste podepsal. Ne, on to podepisoval na Gala večeru, já ne. Ne, že jo, my jsme ani nevěděli, vole, že jako to, já jsem si tě Ale nepočítal. tak museli jste vědět o tom zápasu, když ty jsi mi psal, vole, že o tom zápase víš, ale že vole nevíš, že to bude jenom, ne? Nevěděl, jestli máme zápas, nebo nechápu. No proto mě překvapilo, ty jsi napsal jemu a hned jsem ti psal, jak je to Jsme z toho možný, byli že o tom udivení, nevíš. vole. To bych ti asi kámo nenapsal s váma, No, ne? když se ho ptám, vole, jestli... No teď jo, a já jsem ti hnedka poslal tu zprávu od něj, že o tom nevíš, mě to samotného překvapilo, proto jsem ti hnedka psal. Protože mě to samotného překvapilo, nechápal jsem, že o tom nevíš. Každopádně, pánové, mi se zdá, že vy trénujete, ale to také poctivě. No, my trénujeme Pravidelně, pořád, celý rok. Snažíme se furt, že jo, no, protože tak. jakoby máme rádi bizár, máme rádi sportovní výkony, že jo, chápeš? To je dobře. A jakoby mám rád, jako, když je tam obojí, že jo, mně se nelíbí, když jako se někdo jde lehnout do klece, víš to, jako, to je na piču, že jo. A jak se těšíte na váš další zápas, konkrétně proti této dvojici? Vy jste měli každý zápas zvlášť, potom jste měli zápas 3-2, kdy jste měli v týmu ještě Kevina Duždu. Jo, to bych chtěl pozdravit, Kevina. Čau, kámo. Čau. Škoda, že tu nejsi, vole. Chybíš nám, brácho. Nám chybí Kevin. Kdyby neměl zápas, tak je tu s náma třetí proti vám dvou. No, ale teď vás čeká teda opět pro vás, dejme tomu, klasická sestava, pouze vy dva. Tak jak se těšíte na další zápas, konkrétně proti klukům? Docela dost, se na to těším. Asi to nejvíc, je to jako výzva, kámo, víš co, chápeš, nejsou to močopudi, nebo tenhle jo, ale... To je tenhle ne. močopud. Že ty mluvíš, vole. Kámo, no, mluvím, no, brácho, ty jsi zvyklý si nestál, ty nevíš, co to je ten tlak těch 10 000 lidí, co tam je, kámo. Ale to vole, je víš úplně jedno, kámo. Ty ani nevíš, co ty neznáš ani bandáže, jestli máš správně zavázaný, brácho, Tady ty tvoje slova, že tam vůbec nováček, nepomůžou, bravo. vole, v té kleci, chápeš? Ty jsi nováček, Já chápu. doufám, že Kámo, ty trénuješ. skáčeš přes bedny, místo toho, abys šel spárovat, Skáčeš pičo. jak A ty z butna, ní brácho. píčo to, A že co, do kámo? fitka, vole, normálně. Jak kámo, do za fitka, trénink. kámo, já chodím normálně boxovat, brácho. Však jo, pičo. A to, že si jdeš do toho do fitka, tak more, co mu to je jako našpatě. Kolikrát jste spárovali za přípravu? Hodněkrát. Hodněkrát, akorát spárujete a kde? A co ti je do toho? Co ti je do Tak toho? tam se ne, tak jako by vím, že trénujete v TCBčku, že jo? Tak máme svý sparring partnery, no, jakoby chápeš, ne, jakoby na sparingy normálně nechodíme, víš co, protože jako... To si drzej, ty vole. Co si o sobě Ty si myslíš, ty drzej, vole? pičo. Já se tě normálně ptám na normální otázky. Já jsem k tobě slušnej, vole. Jo, co Ty jsi začal říkat, pičo, že já jsem rozehřívačka, ty kundo, ty vole. Kámo, viděl Já jsi jsem jeho zápas, rozehřívačka, kámo? pičo, a ty jsi Rozehřívačka- poprvé v kleši a mě říká, že jsem rozehřívačka, pičo. Já nejsem žádný skurvený Kluci, řeknu batole, vám, chápeš to? To jsem já do piči, chápeš? Kámo, tak se podívej, co máš vedle sebe, vole. A ty se podívej, co máš vedle sebe, kámo, víš co? Ty řekneš, že nejsi batole a máš vedle včera sebe. 18, No, ne, co? pičo, kámo, chápeš, víš co? Kolik vám je? 19? A co, more, kámo, jsem o 10 let 10 mladší, ale jsem kámo úspěšnější jak ty už teď. Ty blbečku, Brácho, vole. to si dokázal, ty vole, kámo, ty debilku, Kámo, dokázal to To 100krát. si dokázal, kámo, svůj to si značku, dokázal, kámo, kámo, mám to svůj si velký dokázal, Ty kámo. zatím neřekl ani jedno Já jsem tady slovo, furt tak lidi si naučil, ukázal, že ty debile, kámo. Kolo to Ty štěně. bereš do huby, ty mrtko, ty ve skurvená Třeba vyjebanče, ožrali kámo. debil akorát. No co, vole? A zkus mě tady něčím vystříkat, pak tě nastříkáme na držku, ty vole. OK, vole. Myslíš, že jsem, vole, teda až veselý, že si berou pepřáky? Já nevím, máš smradlavý sprej, který smrdí jako hovno. Nemá hovno spray u sebe, kámo. Nemá hovno spray, kámo. Tak uvidíme v průběhu. Ne, fakt ho nemá. Máte už nějak, ať už na téhle straně nebo na té druhé, podělené, kdo by s kým chtěl se prát? Já mám otázku. Vy dva jste v životě nestáli v kleci. Jak si představujete, že to bude, jako? Co si myslíte, že uděláte Teď ti v té odpovím jako kleci? ty mě, co tě je do toho. No. A To co, chci ale vidět, co, pičo, co ale uděláš v kleci, kámo. Ty jsi tam nestal, ty nevíš, jaký to je, pičo.
Jo, dobrý, já neříkám, bude to stres, bude to tlak, já neříkám, ale já nejsem ženská, vole, abych se z toho posral, chápeš? A kde máš toho buzeranta vlasatýho? Z toho vykouřili, cítím zas ptáky, vole. Jabko levně nebo... Jabko levně, píčo, kámo. máš jste proč vám nedá jabko- spolupráci, jabko- vole, nebo co, jako? Ne, kámo, my Za nechceme iPhony. spolupráci, kámo, týpka, co dělá předražený iPhone, brácho. Proč do toho sadete jeho vůbec? Máme Nevím, protože kámo mi to přijde jako dost trapný, vole, co... jeho Kouřit marketing, taky kámo. z iPhony nám přijde ubohý, víš co, chápeš, máme píči sponzory, my Kámo, jsme ne, real na asi jo. rozdíl od vás. Ne, asi my jsme real. Vy jste vykouřili všechny. nikdo a- vám A nechce hlavně, že mi spolupráci píše a denně prostě- tak 20 lidí, jak se je všechny podělal, vole, ty si real, jo? A o co je podělal, brácho? co? Nevím o co, nevím, je mi to jedno, To jsou o co jste keci. se podělávali, je mi to Ať úplně si do vole, co prdele. lžeš, píčo, kámo, vole. Já vím, s kým trénuješ, kámo. Jediný, kdo lže, jste vy sami sobě, kluci, vole. Jo, okej. Už od začátku, když jste začali tvrdit to, vole, že jsem si tady s někým něco domluvil, jste normální, ty vole. A není to divný, není vole, to že divný, jdeš do že jdeš- skákacího A mě je hradu úplně zmínil, uprdele, jestli je to normální nebo to normální není. Chápeš? Neřvi tady na mě, ti říkám, ty vole. Nebo ty co, buzerante, vole? Co uděláš, vole, kámo? Jdi do píči, ty vole, třeba. Co? Když jste zmínili právě Jabko levně, tak vy jste pro ně točili reklamy, nebo točíte, Točíme, spolupracujete. A měli jste i videa teda společné, pokud se nepletu. Jo. Obě dvě, Jo. všichni čtyři. Žádný společně. finančně gramotný člověk si tam nemůže koupit nic, ty vole, kámo, chápeš? To je jako, vy prostě propagujete mrtku, kámo, víš co, a podporujete prostě mrtku, ty vole. Takže Někdy něco koupil, že víš? No právě, že bych si tam nic nikdy nekoupil, protože Předražený finančně iPhone, gramotný. kámo, v bazaru. Předražený všichni iPhone, hlavně protože tam tvrdí, že něco stojí 50 000, kámo, co stojí 20 Já vám, víš kluci, co? nemůžu za to, že nemáte prachy, vole. To jsou poděly, Jakoby prachy kámo. máme, víš, nám je spíš přijde jakoby trapný, že propagujete tohle, vole, no. Takže vaše spolupráce probíhá teda i mimo tento čím máte zápas, vy už v spolu- minulosti, ale zajímá mě, jestli jste se třeba nevnímali v minulosti, nebo se nevnímáte dál i trošku jako konkurence navzájem. Přece máte podobný content, máte ty čísla veliká a myslím si, že jste na podobné úrovni, tak jestli tam není nějaká konkurence mezi Jako my váma. dva spolu? Jo. Vy dva, respektive vaše jasně, jako jasně. dvojice. Jo, jako, Ale určitě, jakože určitě to je konkurence, ale jsem rád, že jsme se prostě spojili a tím pádem nás prostě lidi berou jako tak jako, nevím jak to říct, prostě, že, jako, že je to sice konkurence na tom trhu, jak kdyby, ale tím, že jsme se spojili, tak je to prostě takový dobrý za mě, než aby jsme... Tak je to asi nějaká zdravá konkurence minimálně, No, že no, se to- pušujete a tlačíte se kupředu. Navzájem. Navzájem, přesně tak. Kluci na druhé straně už mají teda nějaké zápasy v Clashi. Viděli jste jejich zápasy, viděli jste jejich výkony? koukal jsem, Co na ně říkáte? já jsem právě už ze začátku říkal, že Vaška je docela škoda, že tady dělá za sebe šaška, protože on není vůbec špatný, je šikovný, co se týče hlavně zemi, že jo. Ale a nevím, proč tohle to děláš za sebe zbytečně pitomce, vole. Protože to milujeme, Protože protože se milujeme zachoval Bizarka, jako protože jsme se mrtka, podle chápeš to? narodili, kámo. V čem chápeš ty to, vole, ale co to máme furt piči, meleš, kámo, ty víš vole. co? A víš Víš co, co, a vy nepotřebujeme mi dělat, furt píšete něco s mým bráchou, kurva, jak kdyby A teď jsem on nocí všude, teď je tady zase. Ale jo, Teď je ale tady, víš, brácho, ale teď je jo, tady. ale víš, proč tady je? Protože vole jsme Já chápu, že to bráchové a trénuje, tam, já tomu kde, rozumím, tam, že to, kde já tomu on, rozumím, tam jsem já tomu já, rozumím, kde jsem já já, tomu tam je rozumím, on. já tomu rozumím. Tak co máme kurva do toho, vole, on vyloženě vám skoro ani nic neřekl, vole. No, tak mi jako napsal, Jdi za že náma šéf, nezmiňujeme, vole, jako na no. tiskovce. Ale to já jsem mu řekl asi, On vole, za běž náma za nima přiběh, hned, ty vole, on on za tam náma šel. přiběh a říká, proč s ním máte zem, vy jste změnili pravidla. Jo, hodíte na zem a Přitom- zbijete. A není to tak, vole. No, jste měnili ty pravidla vůbec. My jsme žádný My jsme pravidla neměnili, to je Jaký Clash jsme- MMA, jak ne jsme- Clash Thai box, kámo, mělo to chápeš být Clash tajský. MMA, vole, kámo, chápeš to, Ale vole, říkalo to se, je že dva ve v názvu, ty dvojkou, že vole. máme nebude. A že nám řekli tajské, já jsem podepsal tajské. Já tajsky, kámo. Hned mi volají Ne, počkej, ale Vy děláte tajský, my ne. My jsme to zjistili měsíc před zápasem. já A jsme v Clash já MMA. nedělám jenom tajské, já dělám všechno možné. No. Jo? Ale každopádně jenom abych řekl, jak to bylo s těma pravidlama. Když jsem šel podepsat smlouvu, bylo mi řečený, ať si vyberu K1 nebo tajský box. Já jsem řekl, že OK, že teda tajský. Pak mi vína, pak mi... smysl s tebou jít, víš? Cože? Že trenér mi řekl, že to nemá v tajským s tebou smysl jít, víš co? Jo, to já vím, to si mi Tak jako říkal. chápeš, to je logický, ne? Tak jako, Jo, jasně, ale když mi Mína zavolala a řekla mi, hele, dobrý, jako by nevadilo by ti MMA, řekl jsem, OK, nevadí mi to, můžem, protože mi Mína řekla, že vy jste jí řekli z nějakých zdravotních důvodů a ještě nějaký důvod. Tak proč Já to nevím, jestli mluvíte, že Mína, měníte jako jestli pravidla? Mína, víš co, vás nepo, Ale jako ale změnilo se to, protože vy jste to chtěli. No, dítě? Nezměnilo, tak vidíš, jako tak my jdeme jsme nic MMA? nepodepsali, myslím, že Já mám to je podepsaný MMA, tajský. víš co? Já mám podepsaný třeba tajský. Já mám podepsaný taky. amatérský MMA. Nám dali na výběr kickbox a tajský, vole, to je všechno. No, ale nám nedali nic vědět, víš co, chápeš? No ale chápeš, zjistili ale až zase po za to vás, já nemůžu. chápeš, Já za jako- to nemůžu, vy jste to všechno hodili. A jako jak by my na- to máme vědět, když pak jdeš do Tak se mě strašidelného zeptaj. hradu? Do jakého hradu? Do Když domu, jdeš do vole. strašidelného hradu, pičo, kámo, vole, chápeš? Skáčeš s mínou v strašidelném hradu, pičo, a potom byla to prdel. mě říkáš, vole, jakože, kámo, jo, vole, kámo, máme zápas s váma, říkám, jaký zápas? My jsme to podepsali s váma, tam byly naše jména, my jsme to nevěděli, chápeš to?
My jsme měli Vánoce, žili jsme cukroví, takže to já jsem žral říkám, taky. jo, dobrý, tak jo, ale chci to v MMA, protože to Clash MMA, ne Clash Thai Box. Jo, takže vy jste to chtěli Clash, vy jste chtěli MMA, Chodíme protože je to MMAčko. Clash MMA, nechtěli Chodíme jste to, MMAčko. protože byste prostě v postoji dostali. Kámo, já to dám klidně s tou v postoji příště, ale Tak jo, teďka je MMA. tak v postoji bez rukavic v příště. postoji teda. No, protože děláme MMAčko a prostě jakoby, chápeš, tak jakoby, když mi trenér řekne, jakoby, že on je dobrý v postoji a že to nemá smysl, tak co jako, vole, chápeš, vole. Tak vole natrénuješ a Kdybyste mi dali víc Tak já moc, než když měsíc šel na s tebou, přípravy, tak je v jdu postoji klidně, seknu, vole, jeho ne, máš víš, tak Tak jo, kluci, tak já od teď budu ležet Kámo, doma já v jsem viděl posteli, tvoje abyste tréninky, se brácho, necítili, chápeš? chápeš? Nejseš Já dobrý, jsem tě kámo. viděl chápeš? tvoje brácho. Ale teď v pohodě, Já já možná ti nejsem neříkám, že se nejlepší, kámo, nebojíš, ale ale tak jako kámo, trénuješ že si tady na to, Já že 2 jsi roky, tady kámo, díl na 2 roky trénuju, a čím jak vole, šviháš těma. A co, kámo, a teď, kámo, teď ty vole, kámo, viděl jsi ty lokty, co tam děláš, kámo, jak tam mazíš ten pytel, ty pičo, kámo, viděl jsi to, kámo? Uvidíme, bratku. Teď, kámo, ani ten týpek nedokázal se stříhat tak, aby to vypadalo normálně, vole, kámo, víš co? Jo. No to je Dobře, pravda, takže kámo. můžeme čekat teda od vás dvou, že byste chtěli ten zápas vzít na zem? Je to teda jedna z variant? To je asi Já jsem na zemi dobrý, to je asi jasný, ne? Ale chci se zeptat. hele, Jako tak nebude, jestli- ale tak jo, poslouchej tak mě. tu věc, kterou Jo, víme, tak ji nebudeme počkej, používat, ještě, ne? proč víš co, jakoby chápeš? tvůj trenér volá mýmu kámošovi, mýmu trenérovi vole, že no, my víme vaši taktiku. O tom já nic jako, nevím, co- o tom já nic nevím. Co on zkouší za mrtky, víš co? Ale Proč- váš trenér trénoval u nás v gymu, možná proto mu volal. No, co, Ale nevím, proč mu volal, to já do toho, já jsem s ním Jo, s trenérem zdravím, Adama. nemluvil. Ještě mám otázku asi. Zeptej se. Normálně měl jsem 2 zápasy a všechno bylo MMA, že jo, amatérský MMA. Bez loktu, bez kolen. Ano, Teď jdem znovu bez loktu, bez kolen. ano. No jasně. Počkej, co? Takže proč vy trénujete lokty kolena? Jak bez loktu? Jsem myslel, že to je z loktu. No, nikdo ne, Já se těm jednáním asi musím vrátit, protože to je pěkný myšmaš teda. Tohle Já nám jsem teda se nikdo neřekl zaznám. No ne, nejsou tam kolena ani lokty. Nemáte lokty ani kolena? Tak nevadí, v pohodě. Já Tak on ani neumí, že jo, víš co, Tak já nevím, Když to rozvíme teďka, ty pičo. on ani neumí, ale to je jedno. Ty se nemusíš ani to vyjadřovat, víš. Vtipný borci. To je kolik Ne, vám? ale já víš, nevím. že- Kolik že tam tam je jsi víc sám. rozdíl než tobě, brácho, kámo. Právě, jako Uvidíme, třeba překvapím. Ty píčo, máte náhodou dítě? Kámo, co ti do mýho dítěte, ty mrtko, vole, když se kámo, nebude se moje chováš dítě do takhle, huby, budeš na mě ty takový mrtvice hovna, zasraná, vole. kámo. Že tady Zase, trefím ty kámo, mrtko skurvená, ty kvůli vole. vám Vůbec si právě. neber moje dítě do huby, ty kurvo kvůli nám, jebana. ne? Ty nemůžeš On si vypadat vzal sám tohle sebe, kvůli ty vám, kundově protože jebanče, jste kámo. malí Nebo co, nemáme hodíš hovno? Jo, tak já Teď ti si ukážu. dostal- No, ty vole, ty mrtko, sám seš hovno, ty vole, co to mluvíš vůbec, ty vole. Co si bereš moje dítě do huby, ty mrtvice, kámo. No, tak To je čus, jedna budeš věc, šťastný, jak tady malý vytahuješ dítě ty podle sračko, tebe. kámo, Ještě ty výzlet, vole. vole, proč flexíš, ještě výzlet, vole, co to je? Já neflexím, že je mi víc let, kámo. Řekl jsi určitě víc jak tobě. Tak protože ty se mě ptáš, kolik mi, ale ty debile, kámo, ty vole. Protože ty mileš Jsi hovna, ty postižený, pičo, kdyby ti kámo, bylo vole. 13, vole. Vůbec nemluv o mým dítěti, ty mrtko skurvená, ty vole. Ty to poslední, co tady budeš brát do huby, ty kundo, ty vole. Okay. Nebo na mě hodíš hovno, vole. No, je tvůj hodím plán. ty mrtko, kámo, skurvená, ty vole, pičo, kámo. Okay. Ne, neboj se. Kámo, ty jsi nedokázal vychovat ani sám sebe, ty mrtko, kámo, co to vůbec dovoluješ, kámo, tady brát, vole, malé dítě do huby, ty svině vyjebaná, Kámo, kámo. vy si berete do huby Bo takový naposled, věci. ty vole, ti přísám, že mi bohu, to je kámo, úplně co si to jedno, vole. dovoluješ, ty vole, kámo. Co vy si berete do huby, vole? Kámo. Tady tohle je úplně maličko, zaproti tomu. Jako maličkost, ty debile, ty tady zmiňuješ mé dítě, ty kriple, kámo, a přijď jako Já maličkost. se zeptá, jestli máš dítě, Jsi vole. vyjebané, co si jdi do toho, ty kriple zasranej, kámo, ty vole. Dobrá slovní zásoba. Já vím. Dobře, pojďme se vrátit zpátky k tématům, protože mě zajímá, kde a jak trénujete. Ty jsi z Olomouce, ty jsi z Skáčeš Prahy, přes kozu, ty vole, tenhle debil, kámo. takže jak tréninky probíhají Ty vole, kámo, co tam Kde? s tebou dělá tenhle kokot, A s kým kámo, trénujete? Mrdanec, kámo, pojebaný, kámo, fakt, že a ani v mám jaké jste formě? Počkej, Lesu. Co zmiňuje moje dítě, a tohle mrtka vyjebaná, kámo, bílá skvině, kámo, mrdanec, pičo, kundo, hej! Stačí? Ne, kámo, nestačí tohle si posrat, ty kundo, kámo. Chcípneš tam, přísám bohu, kámo. Kámo, tebe tam budem fackovat další 2 kola, kámo, ty buzerante, ty vole. Abys tam nebyl ty na té zemi, vole. Mě to jedno, kámo, mě to jedno, kámo, já jsem chlap, kámo, mě to jedno, víš co, kámo, a v plínech, ty buzerante, mě to jedno, kámo, chápeš, já se budu dělat prdel, jsem důležitý, jak ty kriple, a ty neberu si aspoň cizí děti do huby, ty mrtko, kámo, zasraná vyjebanče, mrtvice, hej. Tak jakoby, když natáčíme videa, který natáčíme, tak si taky ze sebe umíme udělat prdel. No. Tak jako ty mi Jo, to je nevadíš, jinak. vole, já mluvím o tomhle močopu do Jo, já jenom dodávám. Kundo, ty píčo, Co ty všechno vole. kopíruješ, to mám pár videí, vole, z Ty Ameriky, všechno kopíruješ, kámo. ty debile, kámo, co za to koukali. Ty hlášky, to jsem, vole, Teplý vymyslel. videa, co to je, ty teplý videa, kámo, co to je, ty teplý videa, co Já vím, co kopíruješ, týpka, co nemá zub, kámo. Nemám rád ten teplý dvě humor, videa tam nenávidím jsou to, kámo, ty vole, volíš nohy někde, ty buzerante By bylo skurvený, každý nebo video co to je, dobrý, ty vole, mrtko, ty ale vole. kámo. A děláš videa, že se líbí. Gejský videa, nějaký vymrdancí, Co to kámo. je, vole, za teplý videa do píči, ty vole, kámo. Kámo, ty teplý videa, jak si tam někde v parku držíte Jak za tam ty řídíš, debile, vole, v kámo, tom ty vole, autě, řídíš vole, autě a líbíš dáváš si tam s pustovní frajerem, ty mrtkovi, vole. ty vole, víš Jsi co? úplně A kde buzerant, ta mrtka, ty čo, proč tu není s tebou? Proč tu není s tou? Kde máš toho homouše, víš co, Máme druhýho, školu, kámo. neměl čas, ale pičo, jaký video. A trénuješ s ním aspoň? Choď, Proč nemáte, vole, videa spolu, jako, kámo. Ty trénuješ Že jsem brácho, z víš, že tam Olomouce, ten vole. brácha nebude, vole? Ale co, jako co furt mluvíte o
Proč tu není Kde máš toho homouše, víš co, druhýho, kámo? Čas, ale pičo, jaký video? A trénuješ s ním aspoň? Choď, Proč nemáte, vole, videa spolu, jako? kámo, Ty trénuješ s bráchou, víš, že tam ten brácha nebude, vole? Ale co, jako, co furt mluvíte o ser na bráchovi, bráchu, kámo, vole, já si, chápeš? Ale já jsem- kámo, víš, já že jsem- máš trénovat s touhle kundou, ty vole, která ani nespáruje, píčo? kámo, ty Jak víš, skáče přes kozu, kámo, vole, kámo. já jsem, ale kluci, já jsem třeba, Kámo, brácho, dej, ty jsi úplně, kámo, ty jsi horší než já, a to je fakt špatný, kámo. Fakt, to je bída, kámo, ty nemáš já jsem žádnou- třeba kluci taky nedával moc videa z tréninku, protože nechci úplně prozrazovat, co umím, protože já jsem nikdy moc... Jo, no tak jakoby to, no. Jo, tajnej. Tak nám popište, panové, jak ty tréninky probíhají, kde trénujete a s kým? Začni Matyáši, ty, jak to probíhá? Tak já trénuji v Olomouci ve Smash Gymu, mývám osobka ještě, Tím mimo přípravu na Clash. Trénoval jsi co ty a tvá příprava, jak probíhá tady v Praze? Kde trénuješ? Já trénuji v KG Academy u Martina Gaňa a trénuji. Tam chodíš a mě bolí kolínka. Jo, kolínka bolí, jo. Kolínka mě v životě nebolelo, kámo. Tě kolínka. Jo, jednou, když jsem se podlomil nohu. No. To bylo ještě před přípravou, Dej kamarád. bacha, s kým se bavíš, Martka. Hej, kámo, já s tebou normálně nemůžu mluvit seriózně, že jsi úplně debil. A Ty jsi ještě větší. normálně, já jsem si fakt myslel, že on je větší debil. Já než měl ty, k ale tobě on je respekt, víc- brácho. Rádi klame, Poslouchej kamaráde. mě. Já měl k tobě respekt do té doby, než ty jsi přišel a koukal ses na mě jak mrtka skrz prsty, chápeš? My jsme spolu mluvili normálně předtím. No, teď jo, proto A ty mě... jsi tak namyšlenej, píčo. Já jsem myslel, že si dáme normální zápas, Ale v čem? Vždyť já podáme jsem- si ruce Ne, a počkej. ty na mě koukáš jak píčo mrtka. Okej, řekni- Takhle jsi přišel, vole, na stardownu, jak kdyby byl nějaký píčo odpad. Si to meleš? To je pravda, kámo. Kámo, To byl pordavý normální pohled, pohled, kámo, ne, normálně pordavý pohled, víš A za co? tohle dostaneš v té kleci, chápeš to? Pordavý pohled normálně, kámo, já jsem to viděl sám. Pohrdavý kámo. pohled, pičo, že si myslíš, že jsi něco víc, kámo. Ježišmarja, ty jste idioti, vole, ty vole, fakt, že jo. Co ti mám na to říct, byl to normální stare-down a normálně jsme se tam bavili. To, že vy jste pak začali dělat Jsi pičoviny. mrtka prostě, jsme začali dělat počí, pičoviny, kámo, namyšlená mrtka, kámo, myslíš si Namyšlený, co jsem řekl, co, v Kámo, čem, ty co jsem dělal nemůžeš, kámo, Víš, ty co jsi tady řekl, nejseš, pičo? kámo, ty tady ani Že se nepotřebuješ, kámo, ty rozehříváš, tady ani neexistuješ, kámo, Že vole, se chápeš? rozehříváš. Já Já jsem vůbec, kámo. rozehřívačka. A ty se obhajuješ kámo, ty jsi tím, v životě nesal necháš mě kleci. domluvit, kámo, ty vole, to V je... životě si nesal kleci a já jsem rozehřívačka, pičo. Tak uvidíš, že Poslouchej, rozehřívačka. ono, ty se obhajuješ tím, že děláš hovna, protože promuješ zápas, tak to samý teďka můžu říct. No a já. co jako, proč nepromujete zápas třeba? Proč nepromete zápas? Jakože budu dávat každý den storíčka a vole nadávat na Kámo, se fleši do píči, kámo, jsem máte podporovat to čas, organizaci, máš kámo. 80 Ty 000 debile, ty dáváš teplý videa, místo toho, abys promoval zápas, ty vole. na to nemám českou Tvojí fanoušci Homouščí ani videa, nevědí. skurvený Já zvyklý, jsem kámo, třeba zápas jako by promoval, jenom jsem nenadával každý den vole na storíčka jak Jsem buzera. taky něco Takhle si poslouchej. Tenhle buzerant má 80 000 sledujících a jeho fanoušci ani nevědějí, že s Vědí ním to. Že má zápas s náma, kámo, chápeš Já mu to? psal, Oni to že ho nevědějí. zbiju a ty fanoušci tam psali. Proč tenhle člověk by s tebou měl jít do Počkej, klece? a to napsal jeden člověk. protože ta mrtka má se mnou zápas a oni, fuck jo. To napsal ani jeden nevíme. člověk, jo. Protože ten Říkáš lidi. smrt nepromuje zápas, pičo. Takže ty bys neměl ani dostat peníze, chápeš Dal to? jsem, kámo, To je ve storíčka. smlouvě. Máš za úkol promovat zápas. My se snažíme, každý den děláme něco, myslíte, proto, že aby na jsme to ukázali organizace lidem, dáváte si Nahoru, storíček. kámo, chápeš že to? máme s váma zápas. A ty mi dáváš vy jste teplý moc videa místo důležitý, toho, kámo. moc Chápeš, důležitý. důležitý, brácho. aby se přiznali, že máte zápas, pičový. Já dávám storíčka, ale nemám Já čas dávám, dávat dal jsem 10 denně, storíčko, já mám- Kámo, že lidi nevidí, že máš tam zápas, ty debile, kámo. Jeden To člověk není to normální, napsal. kámo. S jakým Alexem Zarkem, já jsem tam seděl s bráchou. Alex je natáčel, pičo, No. a měl jsi tam být s tímhle buzerantem, ne? A Ale ne, on ne, tam, on tam nebyl, ne s tím protože on byl v bráchou, Olomouci, kámo. Jsem z Olomouce, Tak měl mám přijet, já pičo. nemůžu pičo. Tak v ten den tam zrovna nebyl, abyste zrovna v ten den dali ty storíčka. kámo. Co si děláš prdel? Brácha nebude v zápase. Hej, necháte mě mluvit do píči, ty vole. Tak teďka tě nechám mluvit. Já jsem v ten den, vy jste dávali storíčka, tak v ten den hned já jsem vydal reakci. To on tam prostě nebyl, já jsem mu nenapsal na poslední chvíli přijeď, vole, 2,5 hodiny za mnou, vole. Já jsem udělal prostě storíčko sám, vole. A co je na tom, jako? A ty jsi dal A pro kolik můj zápas, storíček o zápase? Kolik jsi dal storíček Já o mu zápase? nepočítal z toho. On dává teplý storíčka. Ale bylo tam- chápeš? On dal jenom storíčka, kde líbal toho kamaráda. Kámo, ne asi, kámo, tyhle, to je nejhorší, vole. A seš teplouš nebo ne? Řekni to na kameru. Řekni, seš teplouš? Přiznej se tady do kamery, kámo, A koukni se do vyhraješ ní nebo a ne? přiznej se, víš to. Jo. Řekni to do kamery, koukni se do A kamery. řekni, Vyhraju jsem proti teplej. těm dvou teploušům. A jak vyhraješ? A jak vyhráš, že vyskočíš z té klece, ty debile, nebo co budeš dělat, ty vole, chápeš to? Běž se přiznat do kamery, Poslušná dělej, děvka, poslušná děvka. mazej. A když jsme už u toho promování, u toho natáčení videí, tak baví vás content vašich soupeřů? Koukáte na ty videa? Nějaký content dělají. Já jsem koukal, a nebudu si tady na nic hrát, já jsem normálně ze začátku, když začali natáčet kluci, tak jsem na to koukal, mně to přišlo vtipný, to je takový hovna prostě,
který děláme my, že jo, mě prostě tady tyhle blbosti přijdou vtipný, takže jo, ze začátku mi to přišlo vtipný, ale jsem ještě nevěděl, jaký kluci jsou, nebo respektive ty. Chudák. Matyáši, a co ty? Ty jako, o tobě jako nebudu mluvit, ty jsi brácho, taky ale kámo debil, jako že víš, dáváš co, je to jedno, stolíčka a víš co, ale nadáváš do jakoby- mrdek, ty vole, jdi s tím sprayem do Já piče, s tebou kámo, problém jsem nemám, to víš co, chápeš? vůbec to na mě... Já mám debile. Já to viděl, kámo, máš to tam, Já myslíš, si že chci jsem sundat debil. mikinu, víš? Tak kuka tu kapsu, dělej. Nebudu ti ukázat. Já nebudu tady smrdět jak hovno, ty vole, kvůli tobě. Tady zuby, More. víš, mám tady zuby. Kdyby náhodou přišel tvůj brácha. Ty krávo. Akurát tím pádem pojďme opravit mikrofon, protože tam máš mikrofon pardon. na té mikině, nevadí, to zvládneme. Matyáši, Vy co si ty? taky promiň, Tome, Tak že to- ti do toho to skáču. dokončí, klidně. Vy si taky dávejte pozor, s kým se bavíte, protože vás propálili taky, co máte v plánu dneska, jo? Co máme v plánu? Co máte v plánu? Ty nemáš nic v plíně? Ty si nechtěl stříkat nějaký smradlavý sprej, který smrdí jako hovna a ty obleky jste neposílali už dopředu? Neměli jste to všechno dávno naplánovaný, že se i ožere? Jako já jsem to musel Aha. objednat ten oblek, no to chvíli trvá, než to přijde a stál 2600, kámo. Takže tak, jakoby. A stále ti to za těch 2006. Jo, kámo, určitě, ty vole. Okay. Ono se ti to vrátí. Jo, no. Ty peníze. Tady od Stradity Beru se myslím, že to vrátí, víš? Tak a Matyáši, řekni mi ty tvůj názor, nebo jak vnímáš Já to nemyslím videa. teďka vůbec jako nějak špatně, já jsem upřímně fakt jako nikdy neviděl žádný jejich content nebo tak, takže nemám co se Že vyjádřit. neděláme, vole, za prodaný content a totální mrtku, no, vole. Děláme content, co baví nás, vole, víš co, chápeš? A stejná otázka kluci na vás, co říkáte na obsah nebo na content vašich soupeřů? Baví Jo, vás? content mrtka, on v pohodě, no. Teplý videa mě fakt nebaví, no. Já ho respektuju, jeho bráchu, víš co, já myslel, že jsi v pohodě. A teď já jsem v pohodě, já jsem vám vyloženě kluci neudělal nic špatného, já nevím, Já co jsem vám tě tak měl vezme. rád do té doby, než jsi přišel. Koukal jsi A řekl si, že jsem píčo, kámo, nějaká rozehřívačka. A to tě vážně tak ublížilo? Jo. Jo, proč? to jako trapný. Tak ne? protože Tak ty víš, máš ani jeden poprvé, zápas, tak ani to víš, projekt, ale to je dobrý, žívačka. pokorou, brácho. Ale ne, poslouchej. Já tak- jsem o 6 let starší než ty. Ty bys měl přijít a říct, dobrý, jo, jdu do zápasu. My jsme ti, on ti řekl, že, co to řekl, že nejste žádný sračky, víš co, že tě nepodceňujem a ty řekneš, já to je rozehřívačka, já jdu do Icka, pičo. Kámo, ten tvůj Icko, kámo. Já jsem řekl, že mám v plánu jít s Ickám, to je první Jo, věc. to je hvězda, brácho, tady, Jo, to je hvězda. Ale Legenda. Kámo, já trénoval Ale 2 ale měsíce porazil a tě. skoro jsem ho sundal, chápeš? skoro si ho sundal, však jsi ho držel 3 vteřiny na zemi a pak kdyby byl udržel Když byl na ve té vítězce ten zemi. kripl, Kámo, to byl vole, nejhezčí chápeš? skoro zápas celý karty, to si jako přiznejme, jako ty vole, chápeš? počkej, vyloženě, držel si ho tak 3 vteřiny na zemi a pak tě tam totálně rozsekal, kámo, co tady, že jsi Jo, to už skoro vyhrál, když jsem ten zápas koukal před 2 dněma. Ty vole. Leti, ale si říkal, že to byl hezký zápas, pičo, chápeš, vole? Zápas to byl hezký. Já neříkám, že nebyl hezký, ale určitě to skoro neporazil. Nebylo to úplně jednoznačný, že ne? Ne, Byl ve vítězce. Já si to jako neviděl jsem to před a dvěma dny. nasadil si nějakou gilotinu, tak ho máš, vole, víš, Úplně si chápeš? nevzpomínám, ale vím, že jsem to vnímal tak, že to bylo, že to byla byl bitka. fakt hezký že- zápas, že- bitka, Já jsem na to koukal a měl jsem tuhle tu sračku, jak máš jakoby ho takhle už mě to chytí. na tu ruku, že jo? Jak se tomu říká? Arm triangle? Jo. Jenže já jsem to ještě neměl naučený, takže jsem ho pustil, Takže to nějak mi dojebal v utek. tomhle, no. Jsem to dojebal, prostě první zápas, hele a A stál by si o odvetu s Ickem? jo, 100%. Jenom jediný, co mě zajímá, tak je Icko, víš co, chápeš? Takže ty nedostaneš To máte Icka. společné. A ještě jsem chtěl říct jednu Tak kdo věc. vyhraje, tak si dá Icka, ne? Je to možné? Pamatuj si to, Icko. zápas, tak si vyhrál nebo Kdo vyhraje, tak si dá Icka, ne? Z tohohle zápasu, Vyhrál, ne? OK. Jo, takhle bych to vzal. Třeba tady týpek, ne? Tam může nosit ponožky. Tak jakože tohle to dává smysl, no. A počkej, já jsem předtím taky o tobě říkal, že vole, nejsi špatný. Já jsem nikdy v životě neřekl, že jsi nějaká píča, vole, která neumí. Já jsem taky říkal, že Řekl jsi to na stranu, že jsem mrtkával? já jsem nic takového nikdy neřekl, vole. Počkej, co jsi řekl? Kde jsem to řekl? Že jsem rozehřívač. Ale kámo, Ty to jsi nemůžeš... nikdy nestal v kleci, ale- ale řekl si, že já jsem rozehřívač. Ale bylo tomu tak, řekl si to? Jo, řekl jsem to, ale ty vole, nemůžeš se kvůli tomu urážet tak ženská, vole, jako se já kdybych se neurážím měl, jako ženská, jak kdybych se měl urazit, vole, vy, který nadávky a tolik řečí, co jste řekli, jak Já kdybych se nevím, měl já urazit, nevím, jak ty tak ty bereš- pičo jsem tady uražený, já brečím tady u toho stolu s váma, ty vole. Já jsem ti řekl jednu špatnou věc a ty se z toho můžeš posrat, ty vole. Vy mi tady nadáváte 2 týdny v kuse a co, vole? A jsi v kleši, nejsi v oktagonu. No teď tak to stejný, vole, tak seš rozehřívačka, seš v kleši, tak spočítej se všem, vole. Tady máš hovno, ty mrtko. Čohej, kámo, děláš si prdel. Ne, nedělám to. Hovna, ty vole. Dobře, tak, vole. Dobrý, vole, to na sobě. Tam se nechci si radu špátky, ty vole. víš co. Co to je? To je jaká Nutella, jo? Já to říkal, vole. Tenhle si to zasloužil, pičo, kámo, co? Jako, vole, kurva, to má za teplý videa, tohle je kámo. vtipný, Dones nebo to co? napustím nějaké kapesníky, Je to vtivný. ať se můžou to učit. vtipný. Je to vtipný, tohle je humor, brácho. To je dobré. To je, vole.
Ej, no, Hovno, Ty brácho, mluvíš něco, kámo, vtipných videách. no, tak člověk vypadáš debilní, to by smrdělo jinak. Je to Nutella, no. To není to. No, je to hovno, no, kámo. Fakt je to hovno. Ne, on má na držce hovno. Ty si běž umýt ruku, vole. Dík, prosím, dík. Ty krávo. Močo, put. Dík, kámo. Fuj, to smrdí, vole, ale píč. To mi kukuřice. Tady máš můj hoven, ty mrtko. Kluci, ty vole. Tak utřeme prosím mít ten stůl. Ale víc hovna si mu měl dát, brácho. Aspoň klidně takhle, ano, dolů, díky moc. Jo, kámo, dík si fakt hodnej, ty vole. Ty máš na ruce. No, Matyáš, v pořádku? Dejte kapesníky, tady panu security, on to má na ruce, chudá. Co už? Kámo, to asi úplně všude, kámo. Ne. Jo, dík. Já sedím tak, dik. Tak očividně to je teda nějaká Nutella, to by smrdělo Fuj, asi to je hovno. To je hovno. Já už jsem se hodně, lek, hodně jinak. Můžu Mutarela. dostat kapesník, mě jsou blbé. Brácho. Věřte mi, že hovno poznám, takže Já taky tamhle. Máš zkušenosti. mám bohužel. Tak, Matyáši, doufám, že jsi v pořádku, nic vážného se nestalo. No ale vidíš, měli jste teda asi správné zvěsti, protože jste to Hovno bylo. Za chvilku lidi nám to přijde i řekli, spray, takže takže vole, vole, v jako- pohodě. No. Ty jejich praví lidi A nám to ti řekli, řekl vole. kdo? Nějaký fanoušek divný, jo? Záchne, ty vole. Ne, vole, ale- ten ale se baví úplně s ty- každým, vole, víš co, každýho miluje. víš Co co. co? Dobře, než se posuneme k otázkám z Instagramu, tak ještě jedna poslední otázka na vás, na všechny společná. Na jaký zápas, nebo na jaké zápasy, nebo na jakého zápasníka, nebo zápasníci se kromě vašeho zápasu a sami sebe na té kartě těšíte? Dirda. Konkrétně na Dirdu, nebo na ten celý Jako na zápas? ten zápas, jako konkrétně Dirda, to bude to zajímavý, no. No, Já myslím, že jako my jsme hodně zajímavý zápas a oni jsou ten druhý, no, jako nejzajímavější, no. Mm. Jinak je tam moc, jako všechno mi to přijde takový to, no, že už to buď bylo, nebo už. A co ty? Co je Rosy? Které zápasy zajímají tebe? ten Dirda, no. A jinak já ani nevím, já se těším Představit na toho svůj zápasu, zápas. vole. Já budu mít narozeniny a... Jo, když tak ten den má Venca narozeniny, no. Rozky, takže oslavíme. Celá hala mi bude zpívat. Mrtko, chcípneš, no, já se těším jak svině, kámo. A co vy, pánové, máte přehled lepší než kluci a je tam nějaký zápas, na který se těšíte? Jako Tak divák? já se těším na mínu, to mě zajímá. A na Jicka, no, se těším, to bude zajímavý zápas, si myslím. A pak kdo to? Jak typuješ zrovna Jicka? Určitě Protože zajímavý to je třeba, zápas, to má který tě vyhraný Jicko, zajímá i z nějakých vlastních důvodů. No, to má vyhraný, Jak typuješ, nebo jak typujete zápas Jicka a Rajfa? Ale mě to vyhraje, no. Jako Rajf jako zhubnul jak svině, ty vole, maká kde byl, ale jako podle mě to nebude stačit, no, si myslím já, no. Tak Je taky šikovnej ten, jak se jmenuje? Rajf. Rajf, no. Ten je jako taky šikovnej, co jsem tak koukal, On je ale wrestler Jicko si hlavně, myslím, nemyslím, že ne? Zemař, proti Ickovi asi jako Bez nějak šance nic trošku, nezmůže, no. si myslím, no. Matyáš, a co ty, který zápas baví tebe, nebo zajímá tebe? Jo, tak co mi přijde zajímavý, tak je, jak tam je ten Zach s tím... S tím schizofreničkem? No, to podle mě No, byl to je zajímavý pravda. zápas, protože vím, že oba dva jako mají nějaký Po sportovní stránce asi dobrý zápas, no. jak bych to řekl. No, kluci se ji vyhrotili právě, teď jsem viděl nějaká videa, nevím, jestli tam došlo k nějakému nedorozumění, anebo vyloženě k nějakým ofenzivním vzkazům, ale pár vzkazů si dali navzájem, těším se na jejich before a na jejich zápas, protože to jsou fakt výbušní kluci, oba dva, rychlí a kvalitní, takže to bude skvělý zápas. Dobře, posuneme se k otázkám z Instagramu, pro každého z vás mám 3, nejčastěji se opakující, nejvtipnější nebo nejzajímavější a budu vám je postupně pokládat a rovnou poprosím režii o umístění telefonního čísla, tak abyste se mohli zařadit do fronty a připojit se k nám do živého vysílání přímo skrze telefon. První otázka pro Sojera. Jak moc svým soupeřům závidíš tak úspěšné a dosahově úspěšné videa? Já jsem měl stejný videa v době, kdy oni ještě plavali tátovi v kulkách a jsem rád, že už takový jakoby nejsem, protože se jdeš Já jsem nejzore vypakal hoty a mě checkpointkách je zima, můžu. A můžu mikinu, poprosím mě zima, jak si mě, píčo. To je zima. Já v tomhle zima kde byl, že jo, kámo, ty vole. Tak si sežeňte oblečení. Máte mikinu mojí? Jo. Díky moc. Ale na stare down si je sundáš zase, ne? Na stare down to sundáš, ne?
Takže říkáš teda, že ne, že jim to nezávidíš vyloženě. Jo. A Já to dopovím. Radši budu nenáviděnej a budu mít klid, než aby jsem šel na oběd a přišlo za mnou 10 nímandů a říkali, jo, ty jsi z internetu, takže nemám to rád tu pozornost prostě, no. A tak není to ale Jakoby- nejjednodušší řešení netočit vůbec a mít úplně klid? Já točím píčoviny jenom tak pro sebe, no. A teď už ani netočím, prostě dlouho už netočím. Takže Mám rád že, své že ten soukromí. content je fakt Jsem hodně to o tom, jako když jsem přípravě, v o Clashi, sportu. tak se snažím podpořit Clash tím, že točím jako videa na tady třeba na ně nebo tak, ale jinak to nemá smysl. Dělat takovýhle vtipný videa, vykrádat videa z Ameriky, jako... Nevidím v tom smysl, já jsem to dělal rok a je to k hovnu. A radši budu real a nebudu mít žádnýho sponzora, Polegně, ty vole, kámo. než abych tady každému hol čuráka a měl sponzory a měl peníze. Já umím udělat peníze i jinak, takže tak. Masaryku, první otázka na tebe z Instagramu. Hovno zase, ty vole. Nebojíš se, že vám, už jsme to načli vlastně to téma, nebojíš se, že vám bude chybět Kevin a že kvůli něho jakoby kvůli tak- absence Kevina prohrajete? Já bych Kevina tady chtěl pozdravit a určitě se tam objeví na zápase a myslím, že on má zápas vyhraný a počítá s náma, že jo, no. On říkal, že ho mrzí, že tady není s náma dneska, no. Minule vám to klapalo, myslím si, společně. Jo, tak jako mě taky překvapilo, no. Samotnýho, no. Nikolasi, první otázka na tebe z Instagramu. Proč už v rámci West Bros netočíte i s třetím bratrem Tadeášem? Veselým, no. No, tak s ním zrovna bych nenatočil nikdy v životě žádný video, to je strašný člověk, takže to vůbec. Takže proto. Dobře. Matyáši, první otázka na tebe z Instagramu. Jak vznikl nápad točit videa a doslovně překládat ty různé hlášky? Ale tyho, tak prvně jsme dělali jako různý jenom vtipný videa a Sorry, já ty musel, pičo, kámo. to už ani není vtipný, co bylo. Já Já na musel, to Ty různé hlášky. Ale tyho, tak prvně jsme dělali jako různý jenom vtipný videa a sorry, já ty musel, pičo, kámo. to už ani není vtipný, co bylo. Já musel, na to brácho. nepotřebuji To reagovat, by nebyl kámo. Clash, kámo, jinak. Kámo, to je Držte hubu. vtipný, ty vole. Držte hubu. To není vtipný, kámo. Myslíš, že se tě někdo bojí? Pičo, ty mrtko. Jsi vzal zuby, jako že si myslíš, že tě tady budu mlátit, vole, na Stardownu, nebo co myslíš si, že jsem Tak já takový nevím, kripl, ty vole? ty máš tady brášku, tak já nevím, co. Ale proč bychom tě kurva, ale proč on, vole, jdeš do zápasu Já s nevím, ním, vole, nebo piču, co? kámo. No právě to nevíme. Prostě držte piču, vole, a sedněte Si vezmeš zuby, protože jsi posranej, že ti tady napadl. Ne, kámo, dneska se vyzvedával, víš co, kámo. Kámo, já tady, Máme hele, já ti to řeknu normálně, zuby si zbrát nemusel, já tě tady určitě dneska mlátit nebudu, asi počkám na 7.2. už No, je to za tak 3 týdny, kamaráde, takže se těš, vole. A jak se Matyáši těší na ten zápas po tom všem, čím si dneska musel tady projít? No rozhodně hodně, já se těším, až tady pičo tomu dementovi rozbiju hubu prostě. Jo. Sežer jeho hovno, ty mrtko. Tak si nemáš brát mé dítě chápeš, do tam huby, ty to- kundo, ty vole, kámo. Ale ty vole, Myslíš, kolik debile, kámo, říkáte kolik ty věcí si o vychoval stoličkách, dětí, ty kámo, vole. ty zmrdé, kámo, skurvence, ty vole, kámo. Kámo, já se k tomu radši vyjadřím. Debilku skurvený, ty jsi po té hodil hovno, neudělal jsi ní píču, kámo. Ty Co co bych ti uděláš dělal, ten kámo, zápas, tady ty při kriple, stůl, kámo. jakože haha, sranda. To tam vole, necháš, ještě po tvé kámo. hodím něco, My spolu kámo, tady kolik mi je, každý den, my 12? jsme jak bráchové, víš co, Kolik mi chápeš? je, 12? No, vypadáš na to, házel víš co, něco, brácho. ty vole. Tak Matyáši, pojďme dokončit tu otázku, jak vznikl nápad na ty videa. Natáčeli jsme prostě různý vtipný videa, občas, jak jsem říkal, jsme něco vzali z Ameriky a právě, že jsem chtěl něco přeložit a znělo to v češtině hrozně na píču, takže jsme to prostě nějak zkusili doslovně a byly z toho takový vtipný slovní spojení, že jsme na to negramotnej, natočili no. video. No, prostě, a tak to vzniklo, no, nic Jsi jako úplně trapný, kámo, speciálního. jako doslovně překládat angličtinu, kámo, to je jasný, že to zní jak mrtka, víš co, chápeš? No, proto je to vtipný. No. Protože to To zní třeba jako- nepřijde vtipný, to Hrozně jako, vtipný. úplně, jako mě to fakt jako netankuje, no, víš to, tohle to. Druhá otázka pro Soerose z Instagramu. Vypadáš na normálního týpka, nemáš pocit, že tě Masaryk tahá dolů? A na špatnou cestu? Já jsem větší mrtka než on je hrozný lidumil, jakoby, a to od té doby, co znám jeho, tak můj život jde takhle nahoru, jo, starám se o dceru a dal bych za něj, vole, kokota do ohně, takže tak, jestli jemu něco se stane, a i kdyby jsem měl pičo tam být bez nohou, bez rukou, rozjebený na sračku, tak stejně to nepustím. Jenže tyhle dva kluci, oni nemají žádný pouto spolu, oni se ani skoro neznají, oni jenom točí spolu teplý videa, spolu to Nebo ne, netočej ty videa. kouřej vlasatýho buzeranta spolu a
To je jediný, Tady co by je tě, spojuje, no. ty mu zrovna jemu nadáváš, brácho, ale zrovna ten by tě vystřelil z bod jako první. Jo, tak víme, že umí, no. Víme, že umí, Tak no. drž hubu a co ho do toho taháš, vole? Že kouří se Ne, mě se Jdeš jde do spíš, zápasu že se mnou a mě s se ním, jde ty to, jsi- že jakoby iPhone, který se prodává normálně za 20 všude, tak on tam dá za 50 000 jakoby, a dělá si marketing takovým zvláštním způsobem, víš co. Nevím, no, asi jako, nějak to jako funguje, no. Jsi to podělal na vaše On prodává, Vy byste si Já vím, no, ale jako pustili takový ty ceny, které jsou jako koleno, chápeš? přeškrtlý, víš co, chápeš, úplně 2 miliony za iPhone, víš co, chápeš, prostě úplně divný marketing, takový, Viděl jsi to no. vůbec? Tam je... A hlavně, jakoby já necením to, že nevzali ten zápas, normálně oni mohli vzít zápas, ty, jak byl na ulici, že jo, s tím, S tím buzerantem, s tím dětkem, jak ho střískal. tak mohli mít zápas v kleši a nevzal to mě mrzí, já bych ten zápas rád viděl, ty vole. Že měl být ten zápas, nebo No, měli to nabídnutý, ten zápas mohl proběhnout a já bych ten zápas chtěl a chtěl bych ho vidět. A protože vím, že Jabko levně se umí rvát, vole, takže mě to zajímalo. A mentální coach by nás třeba něco No naučil. právě, mentální coach by mě zajímal nejvíc, že jo. Druhá otázka, Masaryku, Šívat frajera, vole. na tebe z Instagramu. Mentální coach. Máš v plánu... Mentální coach, víš, ten... Masaryku, druhá otázka na tebe z Instagramu. Máš v plánu někdy dospět a chovat se jako dospělý člověk? Určitě ne. S tímhle nesouhlasím, absolutně ne. Píčovina. Neplánuješ to? Ne. Nikolasi, druhá otázka na tebe. Jak došlo k tomu, že jste s bratrem začali točit tak úspěšná videa? No, ono to vzniklo tak, že brácha už natáčel předtím něco, spíš jako boxerský videa, nějaký tipy a takhle. A pak ho napadlo právě natočit nějaký vtipný video, že bychom mohli spolu a přemlouval mě do toho nějakou dobu, protože já jsem vlastně původně říkal, že to není úplně pro mě jako tohleto, ale pak mě přemluvil, natočili jsme jedno video, bavilo mě to, natočili jsme druhý a pak už to právě šlo nahoru, viděl jsem, že to lidi baví, že tam jsou dobrý ohlasy, takže jsme začali natáčet a jsme tam, kde jsme. Pamatuješ si, které první vaše video mělo 1 000 000 shlédnutí? No, to nevím. Nespomenu si, možná. A kolik jich tak bylo? Řádově třeba těch milionových. No dost. Ze začátku to bylo fakt skoro každý video, co jsme vydali, mělo jako minimálně 1 000 000. Jako. Ze začátku to bylo hodně dobrý, no. Samozřejmě ona se ta laťka nedá, jakoby, aby to zůstalo takhle, že jo, prostě časem to jako upadne. Ale musím říct, že jako natáčíme rok a furt je to jako super. Už to není každý video 1 000 000, že jo, to je jako jasný, ale je to dobrý. Ráda. Jsem rád za to. Matyáši, druhá otázka na tebe. Jaký je to pocit slyšet, že lidi používají tvé hlášky? Trapný. No, to je jako, že je to hodně zajímavý, že prostě... Jsi honí šuráka nad tím, ne? Teplý videa, víš co, tamhle to, tamto. Že budete A proč skákat, já vole. jsem Dejte mu kozu, on si chce Ale zaskákat. nikdo nedělá teplý videa. Ukaž mi jedno. Komunity. Ukaž mi třeba jedno. Dával si pusu kamarádovi, pak si... Jo, ne, asi taky to v tom autě, ne, jak se A to už je ale hrozně celý dál. balí, víš To už co. je hrozně dál. A co je to teplý? A je to z prdele, Já mám rád teplý humor, sami kámo. říkáte, že znáte Teplý humor, humor, ty není vole. humor, kámo. Jsi s kamarádem? Líbáš se s kámošem, kámo, který ještě brak teplej, kámo, to není normální, kámo. A tohle A je proč vtipný. šel ten teplej mačoknut s tebou, brácho? Kamo, Kde máš prostě kámoše? takový hovna, Kde máš bráchu? On tady bráchu má, kde máš bráchu, ty víš to. Ta mrtka tvoje. Protože máme pičo školu, vole, a není to mrtka, kámo, komu tak říkáš pičo? Mrtka, je to A proč tady nestojí teda? Proč tady nemáš kámoše, víš co, chápeš? Protože, vole, není Protože to co? čas, Protože to je na hovno kámoš, víš co, já ti to vysvětlím, brácho. Není na No to ne, čas. no to je vyřešeno. Tak vidíš, tak můj brácha je dobrý brácha, ne? Tak je Já vím, já tady to se vím, mnou, ale no, tak já ho znám. já ho tady nemám, aby, vole... Ono stříhal, chápeš? Já nemůžu. Ale já to vím, brácha mi to říkal. Nic. Jenom abyste si, kluci, já jsem tady sám za sebe a nejsem tady za mě a za bráchu. Jo, no tak ono to bylo jako složitý to pochopit, že jo, já chápu, že jakoby trénoval. No, ale víš co, jako víš co, víš proč to takhle je? Protože my, než jsme začali natáčet videa, tak jsme spolu skoro vůbec Já tomu jako rozumím, nebyli. no, tak se- Takže si teďka užíváme toho, Kdybych měl můžeme- sám zápas, tak sorry, tady taky víš, co chápeš. No tak vidíš, Je to stejný, tak no, mi chápu, no. neříkejte, že si ho beru kvůli tomu, že vole něco, já se vás kluci nebojím, takže si nepotřebuji brát bráchu kvůli tomu, že bych se vás bál. Já tomu rozumím, kámo, je to jedno. No ale tak mluvíte tak, chápeš? Jo, ne, tak my jsme nevěděli, jak to je, víš co, jestli si taháš bráchu, víš co, kámo mi nás trýskal, víš co, rozumíš tomu, jako, víš co. Jako, Tak mám pro každého z vás ještě jednu otázku a jdeme na telefonáty. Poslední otázka, poslední pro Sojerose. Kdy jdeš na podcast k MGmu Fitmanovi? Mě nepozval? Ještě nepozval? Nepo... Martine? Martine, ty vole. Čekáme na asi, pozvání, ty vole. asi špatná adresa na tom to dopise. byla na ně takže otázka spíš, ne, ty vole. Ještě, Ne, my ještě jsme- jednou prosím pošli pozvánku a Sojeros rád přijde. Jo. Martine? Martine, ty vole. Poslední pro Sojerose. Kdy jdeš na podcast k MGmu Fitmanovi? Mě nepozval? Ještě nepozval? Nepo... Martine?
Martine, ty vole. Čekáme asi špatná adresa na tom To dopise. byla na ně takže otázka spíš, ne? Ještě, Ne, my ještě jsme- Tady to, chtěl mě podívat někdo, kdo byl vedle mě, teď už není, že jo, a říkám, hele brácho, vyser se na to a... No taky to úplně nebylo. Jako zachránil Přišel jsem, zatlačil jsem na ně a on říkal ne, chci tě podělat, no a nakonec to, no. a Jako teďka ze začátku hrot, pak přátelé, no. Asi. jsme přátelé navždycky, jo. To je hezké. Poslední otázka pro Nikolase. Jak moc věříš svému spolubojovníkovi? Jo, tak věřím mu, jako kdybych mu nevěřil, tak do toho zápasu s ním jako nejdu. Ale věřím mu, Matej je šikovný, učí se rychle, takže si myslím, že se kluci spolu pobijou, jako my dva se spolu pobijeme a půjdeme domů. Uděláme hezký zápas. A když ten zápas vypadá to, že se to podělí tak, že se poperete prvně vy dva a vy dva, tak jak typuješ druhou dvojici? Tak samozřejmě těžko říct, je to klec, takže tam se může stát cokoliv. A myslím si, že kluci jsou na podobné úrovni, když jako se podívám na tréninky, takže nemůžu takhle říct, nevím, co se stane, nepředpovídám budoucnost, může se tam fakt stát cokoliv, jedna rána a je konec, takže uvidíme a chci vidět hlavně, aby se taky kluci porvali, já vím, že my s Vaškem se porvem, vole, To vím já, ty vole. poštípem, takže doufám, že vy se taky pořádně poštípete, že to nebude o jedné ráně a Takže tak se do toho vloží někdo druhý, ne? A jak Matyáši typuješ případně tenhle ten střet mezi Sawyerem a Nikolasem? Počkat, co je otázka? Jak typuješ mezi něma? Jako jak to dopadne? No to jo, jak říkal jako Nikolas, jakože tam se může stát cokoliv, věřím samozřejmě Nikolasovi, protože jsem viděl, jak to trénuje. měli i sami, tak mě to bavilo upřímně, no. Na to koukám. Jo, určitě by to bylo zajímavý, ale věřím samozřejmě Nikolasovi, protože vidím, jak trénuje a za mě to jsou pecky prostě. Nechám odpovědět i vás stejně, jak Sawyer si typuješ zápas mezi Masarykem a Matyášem? Jo, Pokud se tak rozdělí. No Mačopu dostane, to je jasný, a to je celý. A Masaryku? Uzavři to, jak to vidíš mezi Nikolasem a Sawyerem? No, mezi Nikolasem a Sawyerem myslím, že to ano, že... Nevím, no, prostě, kdyby měli sami zápas, tak je to o něčem jiném, myslím, že to bude trošku jinak. Myslím, Je že to celý, složitý, je to o jako ty strategii může celý, se jakoby stát asi, no. cokoliv, víš co? Může se stát cokoliv, no. Jako nejsou tam sami, no, kdyby tam byli sami, tak to může být třeba prdel, záleží, v jaký by šli si MMA nebo Thai box nebo cokoliv, no. Stejný jako Randis a ten, jak si Randis a Žeralok, tak stačí Lucky Punch, že jakoby já si fakt věřím a už v hlavě jsem vyhrál, takže i on vyhrál. I když je jako v plenkách, tak stejně vyhrál. A Výhra v plenkách, ale roste stále. jde o to, že prostě první zápas je fakt těžký a většinou první zápas prohraješ, protože nejseš zvyklý na ten tlak. Je to, no. Je jedno, Pořádně, jako no. dostal granáty na sparingu a když tam fakt už seš v té kleci a tam 10 000 lidí, tak je to úplně nic jiného. A poslední otázka, než se posuneme k telefonátům pro Matyáše. Proč už netočíte vaše videa ve třech? V podstatě ten třetí už prostě na to spíš Nechtěl do neměl trojky. čas a neměl. Nechtěl do nebavilo trojky, to. no. Prostě už ho to tolik nebavilo, neměl na to čas, takže jsme dál natáčeli jenom ve dvou. No. Dobře, tak máme hotové otázky z Instagramu a jdeme na prvního volajícího. Halo, slyšíme se? Ahoj Tome. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Marian, volám z Podbořan. Ahoj, na koho máš otázku? Asi na Matyáše bych měl otázku. Tak prosím, posloucháte. Matyáše, ty máš pevný nervy, koukám. Ale já se tady nepotřebuji snižovat na jejich úroveň. Mně stačí, že jim to ukážu, pak jsem měl druhý v zápasu a tam je to podle mě o tom se nějak mlátit a hrotit, že tady mně to přijde takový zbytečný a dětinský, no, upřímně. Já tě chápu, je to šo, já bych ten stůl přeskočil, dal mu koleno. No právě Tak po ty mrtko, vole! Kundo! Komu říkáš mrtko? Jsi tam vole voláš spokojíčko, mrtko, ty vole! Zmamrdanej, ty vole, kámo. To určitě. Kámo, Kdyby si debilku padl na vážně je z jiného, Moravy, ty ty si kokote, ležel kámo, čuráky, koho zajímáš, vole, ty pičo, tady jsme v Praze, debilku vůbec nemluv, zmiz. Tak Marian, jak to položit, kámo. Konino jedna levně. Kámo, mluvíš z hladu, ty debilku, kámo, vole. Levně. máš nějakou další otázku, Mariane? To si myslíš, že jsi důležitý, pičo, kámo. Dímej se, ahoj. Takže do oktagonu, jestli chce být, vole, kámo, rozumnej, pičo, kámo, ať tady není, vole, chlaší, pičo. Tak, první telefon za náma, čekáme na další. Telefonní číslo máte všichni na obrazovkách a můžete se zkusit dovolat a zapojit se do debaty. Máme dalšího volajícího. Halo, slyšíme se?
Ano, já bych měl otázku na domovního bratra a chtěl bych mu říct, zeptat se ho, jestli bude v jeho rohu domovní bratr. Hele, nebude, kámo. Bude tam ve třech zase? Protože se bojí, že by dostal facky taky jako ty. Takže co, ve třech? Nebo co? Já nevím, tak kurva něco mělo s tebou s nějakou trojkou, kámo, tak já tomu A co nerozumím, to, jestli tam kámo. bude druhý domovní bratr? A já nevím, Ale kdo to nebude je, tam. kámo, víš Ten, co? se kterým natáčím, vole. No, ty nebude teplý tam. videa, tak už vím, kámo. Jo, je to jsou ty buzera, gay videa, jak se normálně. to míte pohledem na Kamerovka. fautě, úplně. A ještě bych se chtěl zeptat Masaryka, proč má mášenku na hlavě. To není mášenka. To je kostým. To je to debilka. Blbečkovská Jo. čepice, to je pro malý děti, aby jim nenachladla hlava. A proč děláte frajera, když jste byli proti dvou? Kamo, protože máme duždu za sebou do píči, chápeš? Chápeš? Jo. Dužda přijde, vole. Dužda přijde z druhého zápasu a vyfackuje taky, víš co, chápeš? Dužda, jo. No jasně. Dužda, no. A já bych se chtěl ještě zeptat Tomáše, jestli bude mít někdy zápas. Asi jo, myslím si, že jo, zatím nevím kdy ani s kým, ale myslím si, že ještě budu mít zápas. Jo, tak to děkuju. Taky děkujeme, A mějte se hezky. nashledanou. Ahoj. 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 Vole, má podobnou tu čepici. Ty. A tu čepičku máš dneska poprvé, nebo už nosíš? Ne, furt, no. Já ji nosím jako normálně na tréninky, na sparingy, víš co, a tak no. To Těch je mrazech se může hodit, no, to je zápasák? pravda. Kámo, jestli mi to dovolej. Zjistíme u Katmenu. Další volající je tady. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den, já vás zdravím, já se jmenuji Tadeáš Slavík a chci pozdravit MG Fitmana, Ahoj Tadeáši. Trosky Tardy, čau, čau. Petardy! Fartman. Fartman! Petardy, kurva! a chtěl bych říct Veselýmu, že mu strašně fandím, je to frajer, doufám, že tady dáte. Děkuju moc, kámo, děkuju, vážím si toho. A ty masakr, ty Ty nevíš ani moje jméno, Mičo, masakr bude v kleci, pičo. Poslouchej, Já nebudu sprostej na dítě, kámo, sorry. však ten Veselý ti dá facku a první odle těch věcí a pak ty, na co si hraješ, proč ti furt nadáváš? Já se omlouvám, bráško, kámo, nemůžu nadávat dítěti, kámo, promiň, Jo, brácho, co je promiň. starší než ty. Kámo, sorry, bráško, nemůžu ti nadávat, máš Jo, pravdu, máš kámo, pravdu, jo, sorry. je to tak, je to tak. Ahoj. Ahoj. Pust si to, vole, pohádky, ahoj. Tadeáši, nějaká další otázka? To bude všechno, děkuju vám. Díky, A kámo. poslou si vám, Ahoj, ahoj. že Tak jo, díky moc, mi se hezky, ahoj. Tadeáš Slavík, náš Legenda. Skvělý fanoušek, že? pravidelný volající. Pravidelný. Další telefonát na řadě. Halo, halo, slyšíme se? Ahoj, zdravím. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Tibor a volám z Prahy. Ahoj Tibore, na jakou máš otázku? Mám otázku na tebe, Masaryku. Jsem mrtká, no, dobrý, pokračujem, no. Hej, proč máš na sobě barátky, proč kolena? Kámo, ty vole, tebe nesestopil ještě ani varlata, kámo, ty vole, co si to dovoluješ, ty blbec? ještě ani nemluveš, Já nebo, more. kámo, ty vole, až ti se stopnou varlata a... Zítra tě máma poveze do školky. Kámo, řekni tak, mámě, na co se díváš, víš co, kámo, nebudeš šťastná, brácho. Až uvidí mě. Dostaneš na banán. Dostanu od tebe, já vím, brácho. Jinak zase mám tě dát. Děkuju moc. Nějaká další otázka? To je vše. Fandím jo. domovnímu. Díky, kámo. Tak jo Tibore, měj se hezky, ahoj. Ahoj, Tibore, ahoj. Mě nefondí. Mě štvá. To je dobrý. Mě nikdo nefandí, já si zvykám. Čekáme na dalšího volajícího. Připomínám, že zbývají poslední zbytky lístků na stránce ticketportal.cz. Jedná se primárně o lístky na plochu. Tribuny už jsou de facto vyzobané, možná nějaké jednotlivé místečka ještě najdete. A uvidíme se ve Winning Group aréně už za zhruba necelé 3 týdny, pokud se nepletu, 7.2. Další volající je tady. Halo, halo, slyšíme se? Ahoj Tome, zdravím všechny. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Daniel, volám z Krnova, alias Nemajskýdu. Chtěl bych popsat vítězství panu Veselýmu, knírek zabil. Díky, kámo. Jo, ale tak ti dva blběci na druhé straně, tak tím je fakt hodně sterou, protože... Teď do piči ty kriple, kámo, chápeš to? My jsme záporáci, kundo, tak se s tím vyrovnejte, mrtko, kámo, chápeš to? Kvůli nám si kupujete lístky, aby nás jste viděli domrdaný, víš co, chápeš to, vole? Ne kvůli ním, pičo, chápeš to? Vás bych smotal, jak... Ale ty debilku, ty se ani nedostaneš, brácho, tak kde seš, more, tak nemluv, ne, pičo, kámo.
Tři facky a už dětka pod dekou buzerante, ty pičo. Nebudu v kleši a vás dva No, ty zprastat. budeš v koši, tak ty debile, kámo. Mrtko skurvená, ty pičo. Tak v prdeli, vole. Tak smotej, Kámo, když bydlíš někde v Krnově, ty nemáš vůbec právo se vyjadřovat, ty debile, kámo, ty vole. Skurvenče, kámo, ty vole. Bobečku, tady by si přijel, tak by si vole šel na hadu. Já, a co bych tam dělal, pičo, kámo, vole, kámo, stejný kokota jako ty, ne, kámo, na poli bych tam pracoval, blbečku, ne, ty pičo, kámo, víš co. Jinak, Já si divím, že tam vůbec máš z čeho volat, ty vole, kámo, ty pičo. Hele, se bavím s Tomem, ne? Vyběhni na kopec, když máš signál, vole, máš čuráka v hubě, nejde ti rozumět, buzerante. Tak pokračuj, prosím. Nic. Ne, chtěl jsem to měl říct tobě akorát, že děláš dobře to, co děláš a fandím tam panu Korabičnímu a Veselýmu. Jo, vyhulej, úplně vyhulej, jaký Do Krnova. Ahoj. Díky, kámo, měj se, čau. Jo, čau. Má rád sperma tenhle Ne, člověk. asi serdown. Než se k nám připojí další volající, tak mám tady výsledky ankety, kterou jsme měli v live chatu. A jak typujete, komu více fandí diváci? Tak to je jasný, ne. Tady Ne, to že jo. Co to slyšíš, ne, tohle. Každý volá a říká moje jméno, brácho. Tak asi došlo k chybě, protože 80% diváků fandí klukům a jenom 20% vám. Já píči komu kdo fandí. Děkujeme moc za podporu. Nezajímá. Děkujeme za podporu. Ale 20 dobrých taky si myslím. Ne? No, díky 20, díky fanouškům všem, díky moc. Jak fakt Tady hodně, se ty děkuji vole. vám, díky moc. Další volající je na řadě. Jsem byl já, ty ne. Halo, slyšíme se? Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Víš, já volám z Bolky, chci pozdravit domovní bratry. Čau, To kámo. odkud, Mají těch vole volajících pičo. Doufám, že jim dáte na piču a mám hlavně otázku na tebe, Tomáši, jestli bych. Ano, poslouchám tě. Nemáš v plánu, nebo vy celkově v na to produkci s odpověděl, Fleshem dělat kartičky sběratelský? No, trošku dneska jsme sbírá kolem toho Pokémony, ne? koketovali, měli jsme nějaké možnosti nebo nějaké nabídky, zatím jsme to ještě nevyužili, Kartičky, kámo. ale zajímalo by tě to, šňupa kdybys debilky, nějaké vole. kartičky On chce moje sbírat? kartičky s mým ksichtem, ne? Určitě bych je sbíral, páč tyhle ty Pokémony bych chtěl mít. Máme zrovna v nejbližší době další schůzku ohledně další nabídky na tady to, tak třeba to dopadne. Řekni mi, jaké by byly tvoje 3 nejoblíbenější kartičky, které bys si chtěl Carlos Benda. najít. No tak určitě bych si tam vzal Veselýho, Paliho, Harryho. A Karlose Bendu, ne, jsem to Tadyhle ty dva blázny s těma plínama a taškama na hlavě. držu No, bu. to je pravda, jakého veselého? Tadeáše nebo Nikolase? Tadeáše, to je největší Pokémon. A ty, more, ty nejsi. Je tady zima, no. Dobře, tak díky za zima, telefonát. Pokud je to všechno, Zatopit. nebo máš další otázku? Zatopit. Takhle všechno, Zajděte pro necháme tam Mundy, se ne? pohádat. Tak jo, díky moc, mi se hezky, ahoj. Jo. Zajděte pro mu. Tak dáme si ještě 2 telefonáty a posuneme se ke Stardownu. Předposlední z nich je tady. Halo, slyšíme se? Čau, Lesy, já tě zdravím. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Tady Kuba z Příbramy Ahoj, Kubo. a chci se tě zeptat, konkrétně tebe, jestli budete zavádět nějaký testy na drogy nebo tak, obzvlášť pro Masaryka a toho Sojorose, nebo jak se jmenuje. Ty konču, ty mrtko, kámo, ty bys nedokázal testy na drogy ani vyplnit, ty debile, kámo, ty vole. Ještě máš peří pod nosem, ty koště. Drž hubu, ty mrtvice, skurvená, ty debile, skurvenče, Ještě máš kámo. peří Ty pod když jsi nosem. zapikovat, to jsou šviny, ty mrtvice, kámo, chápeš to, ty vole? Ty jsi mrtvice, Skurvenče, ty jsi mrtvice. vyjebanče, Rovná No nic. kuku, tady to Kámo, Ty jsi neřešíme. debil, ne, kámo, tam chodíme nafetovaný do ty Ještě klece, se ne? tě, chci Koště se tě skurvený, zeptat, kámo, ne? proč každému říkáš kámo, když nejsou nikdo Drž není tvůj hubu, kamarád. kámo, ty vole. Čo? Kámo, sám šňupeš sračky, píču, a mluvíš hovna, more, hej. No nic, ještě takže zdravím ještě Nikolase, jo. Zaved si testy na Čau, drogy. Ten ví, jak to tady chodí, ten ví, ty vole. ten ví, jak to tady chodí, ten ví, jak to tady Yes, chodí, tak ukážeme jim uranový Právě, že neví nic, pičo. Ukážeme jim Neprojde uranový testem na drogy, drogy, brácho. Tak, volající je pryč a zbývá nám jeden poslední. Máme ho tady. Další mrtka. Další testy na drogy. Tak, čekáme na volajícího. Tak, halo, padlo nám to. Tak, slyšíme se? Halo. Halo. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Daniel, volám z Krnova. Z Krnova? Ponorky. Jo. A fandím Veselým. Díky, kámo. A tam maskotě máme tu držku. Tady je vidět vaše cílovka, no. Ještě jedno, prosím, to 3 zopakuj, není roky, ti rozumět. 3 roky, vole, cílovka, pičo. A to, a ještě běžte se podívat na máš před chvílou to viděl.
tím Jo, rozumíme ti hodně, rozumíme, vůbec jako nevím. Vyndej si dudlík z huby. Dobře, tak děkujeme za telefonát. Děkujeme, kámo, díky, brácho. Dík za názor, děkujem, že nás Díky. podporuješ, kámo. Pojďme si dát ještě jeden, pokud jsou připravené, protože tady ten moc A jsem někdo tomu nerozuměl. normální už, prosím. Máte někoho dospělýho na tom telefonátu taky? Já doufám, že se tam připojí kdo Snad dospělý. ne, snad ne. Pokud není nikdo připravený, což koukám kluci dávají jasně najevo, že ne, tak tím to uzavřeme. Kluci, pár kroků dozadu a dáme si stare down. Jo, sorry. Ty plíny bych Jo, jasně, určitě. Pičo, zmrznu, kámo, přísahám. Já si nechci dát mikinu, abych to neměl odhoven, vole. Necháváš kalhoty? Už to stihneš? Aspoň tak. Tak Masaryk se nám připravuje. Tak a pojďte, panové, na váš stare down, všichni 4 najednou. Nebudu nic, brácho. Dobrý, kluci. Masaryku, ty se nám jen ukáž, prosím tě, ať tě kamera pěkně zabere. Tak. A já vám, přátel, děkuju za sledování dalšího dílu pořadu Before the Clash. Těším se na vás u toho dalšího a vidíme se už pozítří ve čtvrtek. Hezký večer, ahoj. Ahoj lidi, tady Datel. Stal jsem se ambasadorem malý Sofinky, kterou bohužel nečekal lehký osud. Všechno to začalo v roce